pleš, čárový kód na zátylku a oblek s krvavě rudou kravatou. To je Hitman. Strunou vybavený tichý zabiják debitoval už před těžko uvěřitelnými 21 lety. A dánské studio IO Interactive tehdy změnilo stealth žánr navždy. Hitman Codename 47 uchvátil svými otevřenými úrovněmi, mechanikou převleků a znamenitou umělou inteligencí. Příběh představil naklonovaného zabijáka s pořadovým číslem 47 od jeho útěku z laboratoře až po připojení k tajemné organizaci ICA, pro kterou odstraňuje významné kriminální živly dodnes. A to je vlastně na Hitmanovi nejsympatičtější. Byť hrajeme za chladnokrevného vraha, cílem jsou vždy zločinci, teroristé a další odpudivé existence. Na zabíjení nevinných se tu nehraje. Přesto až druhý díl s podtitulem Silent Assassin umožnil nepřátele nezabíjet, ale omračovat a svého předchůdce předčil ve všech směrech. Po zrecyklované trojce Contracts následoval další posun až s dílem Blood Money. Chytřejší nepřátelé, ale hlavně ještě větší důraz na nenásilnou, ale také tichou cestu, včetně penalizace za neprofesionální odstranění cíle. Pak se Hitman podíval ve dvou různých filmech také na plátna kin. Ovšem, že by nás filmové verze nadchly, to opravdu říct nemůžeme. A nenadchly nás ani další díly, ať už příliš lineární Absolution nebo mobilní Hitman Go. Už to vypadalo, že je Hitman na dobro odepsaný. Naštěstí pak ale série povstala z popela. IO Interactive v roce 2017 vykoupilo vlastní nezávislost od Square Enix a úspěšně se pustilo do celé nové trilogie. Jak si vede její poslední díl, to už si řekneme v recenzi. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.